vítejte u dnešního videa a dnešní video budou oblíbenci za březen a taky za únor, který jsem bohužel nestihla natočit. No a začnu dneska rovnou u vlasů. Po 15 měsících jsem se rozhodla, že se nechám zesetlit vlasy. Rozhodla jsem se proto, že se mi hrozně líbilo, jakým způsobem měla vlasy zesetlený moje kamarádka. Ta metoda se jmenuje balayage a je to v podstatě kombinace přelivu, který jako zesvětlí trošičku vlasy u kořínků a zároveň i melíru, který se teda nanáší, takže se jako vykresluju štětečkem do vlasů. Právě jsou technologie Vela, což byla pro mě teda velká novinka, protože jsem vždycky chodila jako na kerastáz, když jsem šla ke kadeřníkovi. No a teda jsem s tím hrozně moc spokojená. No a proč vám to teda říkám? Protože jste si hodně o to psali. A kadeřnice, u který jsem byla, tak mi doporučila na regeneraci vlasů keratinovou řadu Vela. Já bych v životě neřekla, že Vela, kosmetika vlasová, mě bude vyhovovat, protože jsem ortodoxní, alterná, kerastáz a tak dále. Nicméně vidíte tady na tom šamponu, že už mám míň jak polovinu. Ta řada je úplně skvělá, prostě nejlepší, co jsem fakt kdy na vlasy měla. To říkám naprosto bez přehánění. Dokonce i jako když se s tím teda umyju, tak mám tendenci na ty vlasy jako sahat, že prostě jsou neuvěřitelně vyživený, ale zároveň i jako objemný. Více nemastěji, musím říct. No a ta řada teda má takovýhle šampon, dokonce se to jmenuje Lux Oil, takže já jsem si říkala, to bude hrozný na moje mastné vlasy, ale fakt je to perfektní. Pak tady mám kondicionér a úplně nejradši teda mám Keratin Restore Mask, což je velmi výživná, božsky vonící, tak jako trošku žvěkačkově, maska. A musím říct, že mi to strašným způsobem vlasy zlepšilo. A dokonce i když si ty vlasy umyju a vůbec je ani nenatáčím, jenom když si to vyfénuju, tak ty vlasy vypadají fakt hezky. A krásně se lesknou. Já nevím, jestli v tom videu je to vidět. Ale každopádně jsem dostala spoustu komplimentů teda na nový vlasy, takže se s vámi o to chci podělit. Potom tady mám dvě novinky, které jsem se hodně oblíbila už myslím, že v únoru. A to jsou stylingové produkty od Alterny. Je to kaviár a za prvé je to stylingová pěna Thick and Full Mousse. Pojď sem, Olíku. Pojď sem, čič. No pojď sem. A ta pěna, já nemám moc ráda stylingový pěny, ale tahle pěna je fakt teda super, je taková jako krémová, taková bohatá, nádherně to voní. A potom tady mám Miracle Multiplying Volume Mist, což je volumizační spray, který je ale docela silný. To původní, co měla Alterna, mě nevyhovovalo. A tahle ta novinka je vážně skvělá a taky vidíte, že už tam taky mi docela hodně ubylo a používám tyhle ty věci současně a jsem s tím strašně spokojená i jako ty vlasy se míň mastí, bych řekla. Další věc, která mě nadchla a kterou hodně používám, je tamhle ten Havlíkův přírodní zázrak. Dávala jsem to moc šance, protože recenze, který jsem četla, tak byly takový, no, jakože napůl. Někdo je nadšený, někdo ne. Ale musím říct, že tohle se mi strašně osvědčilo, když měla Nikolka lišej kolem rtu a nic jí na to nezabíralo, tak tohle fakt zabralo fakt zázračně rychle, přes noc třeba. Plus mně se to osvědčilo, když jsem to přehnala trošku s chemickým peelingem, který jsem kombinovala s přípravkama proti akné. A ta kůže už byla hodně taková stenčená, takže se mi to tak jako hodně podráždělo. A po použití tady toho zázraku, ta kůže jako přes noc se jako odloupla a byla úplně jako zdravá. Plus tohle je skvělý na záděry u nechtů a líbí se mi, že se to dá koupit v tomto malinkém balení, který si prakticky můžete vzít sebou třeba do kabelky a taky ho mám ráda, tady ten přípravek třeba kolem očí, když mám pocit, že jako to oční okolí je taky jako víc vyschlý, tak tohle se, když se vklepá v malém množství, tak je to i jako super oční krém. V oblíbencích nesmí chybět svíčka a já jsem za poslední dva měsíce teda hodně pálila novinky Yankee Candle a naprosto mě unesla tady ta vůně Lemongrass and Ginger, neboli teda citronová tráva a zázvor. A je to vůně, která patří asi mezi moje úplně jako tři top nejoblíbenější Yankee vůně. I ve svíci teda je silná, krásně provoní a je svěží, je hodně citrusová, někdo se mě ptal, jestli to není jako ginger dusk, tak bych řekla, že je to víc takový jako
limetkový. Voní to trošku jako bompary limetkový, ale v tom cítit i ten zázvor a ta vůně je prostě úžasná. Prostě krásná vůně a určitě si koupím i tu největší svíci, až bude k dostání, protože teď byla vyprodaná. Další nekosmetická věc, která mi hodně pomohla, protože beru léky, po kterých mám sklon jako trochu otejkat. A byla jsem z toho docela nešťastná. A na jedné akci pro blogerky jsem potkala Lucku z blogu Svět podle Lucie. A ona mi poradila ženský bylinný čaj, který má teda divný název trochu Ginastan. Údajně je to čaj, takhle to vypadá, který se vyrábí snad už od někdy 60. 70. let minulého století v nezměněné receptuře. A má to v kompozici hluchavkovou nať, kontryhelovou nať, nať má ty peprní a žebříčkovou nať, ale je to v tak dobrém poměru, že ten čaj úplně fantasticky teda zabírá na odvodnění. Že jsem fakt během 2 dnů jako ztratila 2 kilo vody, že i jako na prstech jsem viděla, že nejenom mi byly velký prstýnky a opravdu jako pila jsem to ze začátku třeba 4 sáčky denně. Zkrátka ten čaj je absolutně super, tak jsem si řekla, že vám o něm musím říct, protože teda mě to hodně pomohlo. Odstraňuje to i jako PMS symptomy, nepříjemné stavy psychické a bolesti břicha to strašným způsobem jako zlepšuje. Takže a stojí to navíc asi 50 korun ten čaj, takže fakt můžu vřele doporučit, je to opravdu skvělý. No a vrhám se na kosmetiku a mám tady věc, která mě hodně nadchla. A to je maska a noční krém Estée Lauder Nightwear Plus. Já jsem v minulosti spotřebovala strašně moc krému Daywear, protože mi vyhovují a miluju hlavně tu kurkovou vůni. A teď je teda novinka 3-minutová detoxikační maska, která se má používat podle typu pleti 2x až 3x týdně. Je to maska kaolínová, ale zároveň zároveň je i hydratační, výživná, nevysušuje, ale čistí. Takže je úplně super, bych řekla, na všechny typy pleti. Není vůbec tak vysušující jako ta bílá maska Glam Glow, kterou mám ráda teda na akné. No a potom je tady teda noční krém. Ten noční krém má strašně příjemnou našlehanou konzistenci, takovou gelovo-krémovou, stačí ho hrozně málo a fakt hydratuje hodně jako okurky. Já si pamatuju, když jsem byla malá, tak babička vždycky, když dělala okurky, a to bylo docela často, tak si odkrajovala z toho ty špičky těch okurek, dávala se to na oči. A mě to hrozně připomíná teda tu dobu dětství. A fakt, když si to dáte na sebe, tak máte pocit takový jako čistý, takový relaxační. Je to fakt takový jako příjemný noční rituál. A navíc teda ten krém neucpává pory, a je super i na mastnou pleť, že se bude hodit i na suší tepy pleti. Já ho používám i teda hodně na krk a do dekoltu, protože to je taková oblast, na kterou se docela hodně zapomíná, ale připadá mi fakt, že ta každodenní péče na tom krku a na dekoltu je strašně vidět, že je to velký rozdíl a ta kůže pak vypadá líp. Protože jsem v únoru a v březnu hodně bojovala s akné, tak tady mám věc, která se mi strašně osvědčila. A koupila jsem se teda cestovní balení, který už jsem spotřebovala, mám tady další. Je to Clinic Anti Blemish Solutions a zejména pak je úplně skvělý tady ten Clearing Gel. Ukazovala ho ve videu i Lu. V podstatě je to teda čistící mídlo, tonikum čistící, který obsahuje alkohol trochu, ale mě to hrozně vyhovuje, zmatňuje. Potom je tady hydratační emulze s kyselinou salicylovou a potom tenhle ten teda intenzivní gel, který můžete si nanášet jako na ty jednotlivé pupínky, ale já jsem to používala i na noc, třeba na celý obličej, když jsem měla jako hodně špatném stavu. A strašně mi to teda pomáhá. Řekla bych, že tohle je z těch lokálních přípravků, které se prodávají prostě různě. Tohle je fakt nejúčinnější a už ho mám po druhý, takže koho trápí akné, určitě jukněte a navíc tyhle ty cestovní sady jsou hrozně levný, nebo relativně levný, jakože dostupný. Protože jsem hodně řešila teda mastnou pleť a lesklej v obličeji permanentně,
tak mě hodně zaujala tady ta novinka od Benefitu, která se jmenuje Professional Matte Rescue. A je to, tady má nápis No Filter Filter. Je to hydratační přípravek, který zároveň ale má silnou schopnost zmatňovat kůži a funguje i jako báze pod make-up, což je úplně super, protože nemusíte používat miliardu prostě produktů, který se pak zbytečně vrství. Má to úplně jako gelovou konzistenci, takovou nazelenalou, velmi svěží vůně, jako osvěžující. Opravdu ta pokožka vydrží potom další dobu míň mastná. No a produkt, ze kterého jsem úplně teda nadšená, tak jsou tady ty zmatňující ubrousky MAC. Oni, jak vidíte, mají trošku větší velikost, což je úplně skvělý. Ale hlavně, čeho jsem úplně nejvíc nadšená, tak je vlastně materiál těch ubrousků, protože to není papír, ale je to guma. A tyhle ty ubrousky už dřív dělal Clinique. Clinique je přestal dělat a objevily se na chviličku u Avonu, to pak taky zmizelo. Takže já jsem úplně nadšená, protože tohle je skvělý a navíc to má i teda tu větší velikost. A nevěřila bych tomu, jak tohle fakt zmatňuje, jenom to prostě přiložíte, na rozdíl od toho papíru, stačí jenom tak jemně poklepat, nemusíte to stírat. A je to úplně absolutně nejlepší prostě papírky proti mastnotě, jaký jsem kdy zkoušela, používala, prostě miluju absolutně. Neznám jejich důvodu, absolutně tomu nerozumím, jsem opomíjela úplně přípravek od MACu Prep and Prime, což je něco jako fixační spray, ale zároveň to může sloužit i jako příprava na make-up. Vidíte, že za měsíc a půl zhruba jsem spotřebovala skoro polovinu. Má to absolutně jemňolinký rozptyl, příjemnou vůni, ale takovou jako poměrně nevýraznou teda. A ono to má ten efekt, že vlastně když se přepudrujete, tak to jako spojí ty vrstvy make-upu, to zní hrozně, co? Ale prostě spojí to pudr a jako víc to přilne prostě opticky k pokožce. Váří to takový jako přirozený finish. Samozřejmě to i fixuje na nějakou dobu. Plus je to fantasticky osvěžující, já jsem to používala i v letadle. No a je to fakt skvělý. Měla jsem teda pravda pocit, že to trochu ucpává pory, ale bylo to z něčeho jiného, co jsem používala. Takže i na mastnou pleť tohle opravdu můžu doporučit a vidíte, že fakt tady půlka mi ubyla. No, ubývá to docela rychle, ale je pravda, že já to používám třeba několikrát za den, se jako trošičku osvěžím. A to i tu výhodu, že se třeba nemusím potom tak často pudrovat a vrstvit zbytečně prostě ten make-up. Vypadá to fakt přirozeně a je to skvělý. Co se týká make-upu, mám tady absolutního favorita za poslední 2 měsíce. Už jsem teda ten přípravek ukazovala v předchozím videu, myslím, že to byly novinky nákupy, myslím. A je to tedy ten NARS Velvet Matte Skin Tint. Ono má to název Skin Tint, ale není to teda tonovací krém, jak jsem si myslela, to make-up. Je to zmatňující make-up, který má SPF 30, což je úplně super. A mám ho v odstínu Alaska Light 2, což je prostřední odstín. Make-up má takový jako neutrální, nažloutlý podton, ta barva je na mě úplně super. Hlavní trik k tomu, aby tenhle make-up vypadal dobře, je nanášet ho prstem. Vůbec já jsem zjistila, když jsem byla na konzultaci u vizážistky NARS, že oni nepoužívají tady na ty foundation přípravky štětce, ale prsty. Což jako je fakt, že je mi docela sympatický, protože i na tu mastnou, třeba problematickou pleť, každý štětec je potenciální hrozba, když to prsty si umyjete antibakteriálním mýdlem a je to úplně super. A navíc ten make-up se tak jako hezky zahřeje a když se to jemně vklepe, tak ten výsledek je mnohem přirozenější, než když se nanáší štětcem. A zvláštně u tohle make-upu, že ho nanesete a on ještě tak jako během pár minut tak jako dojede, úplně se spojí s tou pletí. A fakt dělá ten nádherný přirozený finish. Krytí je tak střední, lehký střední, dá se navrstvit a mně se potom prostě neleskne vůbec obličej a fakt to vypadá úplně jako kůže, jako druhá kůže. Mám se ještě k dalšímu produktu, který jsem si hodně oblíbila, přestože jsem ho neměla moc ráda dřív. A to je tenhle ten Radiant Cream Concealer od NARSu, od stejné značky teda. Randy tady o tom korektoru psala skvělou recenzi na blogu. Já vám dám nějaký odkaz dolů pod video. Trik tady toho korektoru je v tom, že je mnohem lepšího nenanášet
štětcem, protože má vysokou pigmentaci a ten štětec dělá takový jako nepřirozený čmohy. Já mám teda dva odstíny, protože ten nejsvětlejší je moc světlej a ten tmavší zase moc jako tmavej nebo pod oči tmavej. Takže kombinuju odstín vanila a odstín mustard. Stačí velice malé množství pod obě oči. Já si takhle dám vždycky tubku toho tmavšího a vedle toho si dám takovou malou tubku toho světlejšího, toho vanila. Smíchám to prstem dohromady a tak, jak mi to na tom prstu zůstane, tak to vklepuju takhle do toho očního koutku. A fakt jako neroztírám, to jenom to jako vtlačím, tak jak jsem to viděla u té vizážistky. No a opravdu teda musím říct, že neznám snad přípravy, který by to okolí jako líp sjednotil a projasnil. A když ho přestříkám i tady tím fixačním sprejem místo pudru, teda nepudruji to, tak to vypadá fakt krásně a hrozně dlouho to drží. A řekla bych, nebo troufám se tvrdit, že to vydrží i dlouho. Takže určitě si myslím, že je to investice, která se vyplatí, že fakt to vydrží, tím, že je to tak malá spotřeba, že to musí vydržet strašně dlouho. Poslední dvě věci z make-upu, pak už vám dám pokoj s make-upem, tak mám tady tušku od Essence Long Lasting Lip Liner v odstínu 05 Lovely Frappuccino. Teď tu konturu mám na rtech a je to nádherná taková nugátová barva, která má ale trošičku podtón jako do fialova, do takový jako studený fialový. Krásná barva, opravdu výborně drží, ale musí to být tahleta šroubovací. Má mnohem lepší pigmentaci než ty Essence ořezávací tušky. Jsem se dívala, co mám v kosmetické taštičce, co jako fakt nosím úplně jako nejvíc teďkon. A vylovala jsem tam dvě terátinky od MACu, aby jsou matte finish, což vás asi nepřekvapí. No a ta jedna má název Runway Hit. Nude korálový odstín, takový trošku jako do meruňkova. Absolutně božská barva. Ta druhá je taky matná a má název Honey Love a je to krásná béžová, taková studenější. A já je někdy kombinuju i přes sebe, takže z toho vznikne takový jako ombré. Taky jste se na to hodně ptali, takže tyhle ty rtěnky od MACu teď nosím prakticky pořád a pro ty z vás, kdo jste mi psali, že vás vysušil, kupte si pod to báze Prep and Prime. Já už mám třetí a ta báze je absolutně skvělá, prostě úžasně hydratuje a i ty nejvíc vysušující rtěnky jako nemají šanci. Fakt je to super. V březnu jsem objevila na ten Dallas od Benefitu. Dallas je něco mezi bronzerem a tvářenkou. Má to nádhernou studenou barvu, studený odstín. A o Dallasu už mockrát mluvila Lou, dokonce mi i Dallas půjčila a i maminka Lou používá ten Dallas. On je to strašně zvláštní produkt, protože když se ho nanesete na tváře, tak najednou má tam namalovanou jako tvářenku, ale i bronzer a zároveň ten produkt i jako konturuje. Takže je to takový multifunkční produkt a nevím, čím to je, ale ten odstín mě teda sedí úplně perfektně. A vůbec není vidět, jako kdybych byla namalovaná, ale vypadá to jako prostě strašně zdravě. Já nevím, jestli to dává někomu smysl, ten můj popis, jo. Plus teda ta gramáž je úplně super, jakože to vydrží, fakt vím, že Lu říkala, že to vydrží šíleně dlouho 9 gramů. A já toho spotřebám, fakt jenom se toho dotknu štětcem. Krásně se to rozblendí, výborně to drží, no fakt jako úplně super. A tohle teď používám úplně každý den a strašně ten Dallas miluju, jako hrozně ho mám ráda. A dá se to teda i nanést jako na krk, aby se ten obličej tak jako sjednotil, že jo, barevně. Fakt je to perfektní. Já jsem hodně řešila péči v ruce, protože jsem měla hrozně suchý. A objevila jsem úplně fantastickou značku, který vám musím prostě říct, protože jsem úplně unešená výsledkama. Jmenuje se to Hand Chemistry. A je to teda kanadská značka, prodává se, jak jsem říkala, na Feel Unique. A je to značka, která se zaměřuje čistě na péči o ruce, což je úplně super, myslím si, že to na trhu chybělo. A mám teda od nich dva krémy. Jeden je Intense Use Complex, anti-age krém na ruce, ten už mám skoro úplně spotřebovaný. A potom tady mám Hyaluronic Rich, což je
intenzivní hydratační krém s kyselinou hyaluronovou. Sama nevím, který z těch krémů je lepší. Prostě jsou úplně, úplně skvělý. A já je používám i tak, že ten krém jako masíruju. A dělá to strašně velký jako rozdíl. Ty ruce prostě vypadají mnohem líp. Takže tohle, na tohle mrkněte, jestli hledáte fakt nějakou jako už takovou lepší péči na ruce, tak tohle můžu vyřele doporučit. A Instagramu jste se hrozně moc ptali na lak na nehty, který já teď bohužel ten odstín nemůžu najít. Ale určitě vám musím doporučit, protože jsem absolutně nadšená tady z těch super gel laků od Rimmelu. Já jsem vůbec na to nečekala, ale ten lak prostě skvěle drží, úplně fantasticky. Líp drží než Miracle Gel Sally Hansen, i líp mi drží než ten zapékací. Krásně se leskne a vydrží mi opravdu v perfektním stavu 5-6 dnů, což je na mě absolutní teda rekord. Vydrželo by to asi i delší dobu, ale já už potom chci nějaký jiný odstín, už mě to nebaví a stojí okolo 130 korun. Myslím si, že je to fantastický produkt. Poslední kosmetická položka je tady ta Modern Muse Eau de Rouge. Měla jsem fakt hrůzu z toho, aby tu původní Le Rouge neskazili. A musím říct, že se to nestalo. Vidíte taky, že už jsem ji strašně moc potřebovala. Voní stejně jako ta původní, je stejně krásná, ale je teda svěží, víc svěží. A pořád na ní dostávám strašně moc komplimentů. A řekla bych, že přece jenom do toho teplejšího počasí teď už je taková asi příjemnější než ta původní. No a úplně poslední položka, jak už jste se zvykli u mě, tak je knížka. A tahle ta knížka se jmenuje Poslední aristokratka, napsal ji Evžen Boček. A tu knížku já jsem si koupila na základě vašeho doporučení, za což vám chci strašně poděkovat, protože tak vtipnou knížku jsem, myslím, v životě nečetla. A dokonce jsem si to jednou četla ve vaně. A přiběhla za mnou Nikolka a myslela si, že mám nějaký záchvat, jo? Že mi je prostě špatně. Jako já jsem se tak nahlas smála, že jsem nemohla popadnout dech. Jako to prostě ta knížka je geniální. Vím, že je i pokračování. Ta knížka je o tom, že se z Ameriky vrací restituenti, šlechticové a objevují tady vlastně ty místní podmínky. Ale je to fakt psaný, teda úplně brutálně vtipnou formou, jako vůbec tady to třeba já nemůžu číst ani v noci, protože jako se tím tak nabudím, že pak nemůžu z toho pomalu spát. No. Takže to bylo pro dnešní video všechno, jestli se vám video líbilo, dejte palce nahoru, do komentářů mi napište, jaký byl váš objev za poslední měsíce, jakýho máte oblíbence, já se ráda podívám na ty vaše komentáře, moc ráda si je čtu. No a mějte se krásně a uvidíme se brzo u dalšího videa, ahoj!